A nyní dovolte, abych pozval našeho prvního hosta, kterým je Taťána Gregor Brzobohatá. To je dobrý nápad ho tam dát. Proto jsem ho přinesla. No, já ho tam nechám, mě to nevadí. Já jsem si říkala, že takovýho doma určitě nemáte. Ne, nemám, ne. No tak kdybych ho měl, tak bych možná musel chodit na léčbu. Já už teďka chodím jenom takhle ve dvou, to víte. Ne, tak jako v mém věku mít takovýho médiu by bylo divný, ne? No, tak proč myslíte? Tak my ho máme doma taky. Ale u vás je to dokonce něco jiného, tak druhá věc je, jestli by vám to nevadilo, tak bych kolegu dal stranou. Jo, dejte kolegu stranou. Medvídka. No tak já to jenom vysvětlím, proč se mám. A on je věnovala. Těžký, jako. Je, no. Víte, co jo. Mi to dalo, Hopla. To smíšný. Tak. Ne, tak my jsme letos dělali takovou vánoční kampaň s mojí nadací. Společně jsme upozorňovali na jeden z největších problémů, kterýmu čelí seniori. Ne, že byste vypadal jako opuštěný senior. Já jsem senior. Právě chtěl říct, čemu čelí seniori, abych mohl vědět. Máte ještě čas. Jo, díky. Ale ne, tak co, čemu čelí seniori? No, osamělost lidí ve stáří, to je jeden z největších problémů. Ono pro nás je to takový normální, ale opravdu více jak 500 tisíc lidí se zasedne k štědru večernímu stolu. Sami. Úplně sami, přesně tak, žádný návštěvy, nic, takže my jsme rozdávali medvědy, navštěvovali jsme spoustu domů důchodců, spoustu našich klientů, protože moje nadace se stará o seniory. Pozor, o ty osamělí. Paní zvukařka. Aha. Mě to upadlo. No kvůli Méďovi. No. Tohle je naše pomoc mladým zase, no. Díky. No. Děkuju. No. Tak už ne, tak to je záslužný a hezký. Děkuju, no. A tak je hezký, že kde kdo dělá, kde co. A na Vánoce obzvlášť je to citlivý, protože ty lidi vlastně to potřebují o něco víc. No, je to nejdepresivnější období pro ty naše klienty, protože jsou fakt sami, ano. No a to já nejsem sám, a taky mě to jako trošku decimuje. Bere vás to. No tak já dělám, mám takový svůj druh léčby, ale ten je nad síly nadace. Ale já bych se tady podíval trošku na takový radostnější fotografie, třeba vaše. Je. Yeah. Tak modeling, to je vaše, že jo? Jo, jo, to je můj biznis, to mě živí. Já to nedělám, ale... A proč byste mohl se udržovat? No to právě, ne, ale to právě mně přijde divný, že vlastně, rozumíte... Takový hambatý jste docela. Ne hambatý, ne, já dělám všechny, já všechny tyhle pozice, tohle, tohle dělám denně, hele. A zdarma. Já každý ráno takhle pasu hříbata a všem je to jedno. Já mám dokonce i stejný spodňárky. Nikdo mě nevyblejskne nic, jako. A Ivanka se nudí, Ivanka se nudí, no, já pasu a tak. No, a vás tak někdo vyfotí a hned vypíšou šek, nebo co? No, tak... A tak říkám si na druhou stranu zvláštní život, že jo? Člověk si ráno probudí, oni ho vyfotí a hned mu to zaplatí. Tak co je na tom zvláštního na jednu stranu? No ne, já se budím zdarma. A tak... Jako dá se říct, stejnou pozici, stejný oblečení, možná mám trochu jiný linie. A takhle se zatváříte, ukažte. No jsem zapomněl, tenhle máš v obličeji. Jo, to mi taky. Ne spodní zuby, ty vrchní. Co vrchní? No, trošičku vtáhněte. Já si dělám lifting rovnou sám. Si stáhnu držku jako... Prosím vás, někde jsem se dočetl, vám bude asi za 300 dní 30, nebo kolik? 20, to jste četl špatně. Bylo v nějakém bulváru určitě. Ne, ale že vám bude 30 teďko, jo? No jo, no. Jo? No, za 4 dny dokonce. Za 4 dny. No tak vidíte, já na to myslel. Ježiš, opravdu. Tak všechno nejlepší je vám vážně. Přeju. Děkuju. A já tady mám i připravenou malou oslavu. Víte, co je zajímavé, že oslava s chlapem mě nebaví. Chlap, kdyby měl narozeniny dvakrát denně, tak mě to neto, ale s dámou já rád oslavuju. Tady jsem ještě přines dortík. Je, yeah. No. To
tak to je hezký od vás. Já jsem hrozně hodnej člověk. No. A já jsem se k vám tak bála ty roky. Ne, budeme papat a bumbat, no. Ale ta, víte, že, byste, že zatajujete jednu věc o sobě? Jakou? Že jste úžasný tanečník. Já vím, to vím o sobě, no. A docela jste mě teda, to mě hodně mrzelo, že jste mi v zákulisí říkal, těší mě, ale my se známe, my jsme spolu přeci protančili jeden večer. Já vím, ale já těší mě říkám, jako, protože mě to těší. Musíte to brát jako dárek upřímnej na počest vašich narození. Děkuju, já jsem ráda, že jste tam nedal ty svíčky, ty by se nevešly. A můžete to? Jo. Můžete, jo? Teď už jo. Máte jako volno na Vánoce? Už mám volno. Dali vám centimetry k dispozici? Dali mě přesně tak. Mám připravený tepláky na Vánoce, těším se na to. No, dobře, ono se s tou dietou je protivný, že ona se drží čím dál hůř, že jo? No jo, člověk musí vymýšlet pořád nový a nový metody. Ne, metody, no to tělo jako dělá, že nabere, ať děláte, co děláte, že jo? No to ne. To tak nefunguje. Ne? Mm-mm. A jak to funguje teda? No tak, když prostě jíte, tak tlousnete a když nejíte, tak to jde dolů. Tak to jde dolů. A znal jednoho, ten nejet a umřel. No, takže to máme tohle. Já jsem tady úplná kuchyňka, že? No, to koukám. Co tam ještě... Hele! Jo, super! Co tam vzadu ještě máte? Auťák, ale ten mám před barákem. Nebo mám... Choď? Ne, teď už tam nemám nic, ale teď budu odvídat tohle. No a prosím vás, můžete mě říct, vyvíjí se to... Můžu to otevřít? Já to strašně ráda otvírám. Ježiš, tak na vás jsem čekal. Specialita. Já to nenávidím. Fakt, já to miluju. No, a můžete přitom i mluvit? Ano, já jsem žena, zvládám víc věcí najednou. To je pravda. Je to ale u těch úkonů, pozor. Jakmile jde o strategické plánování, tak tam to nefunguje. Ale je to. Nesouhlasím. Ale ne, to tak je. Chlap v baru, tam je hned fronta. No, protože ten meje nádobí a všichni čekáme, pak ho opláchne a tak chlap to nezvládne tak dobře většinou. To může být nebezpečný. Ne? Já to umím. A... Tak, ne. Dobře. Tak jenom... No, výbor. Profík. Tak... Prosím na vaše zdraví. To už je tady. Zase na vás. Tohle dobře, stále. Budeme dělat takový to jako, ochutnávat to nebudeme. Ne, rovnou. Dáme si jakou českou lidovou, jako. Tak. Tak teď u nás se pije dobře a hodně. Na vaše zdraví. Děkuju moc, na vaše taky. A na vaše taky. A na vaše a na Vánoce. Na zdraví. A jo. No dobrý, že jo? Moc dobrý. Ale vy máte koně, prej? No jo, taky. Mám dva valachy, jednoho doma, druhýho ve stáji. To není tak lichotivý. Ale jo. Uči tomu doma. Ale no tak. No doma by... Já ho mám od něj dokonce teda. Takhle když doma. U toho. Doma by měl být hřebec. Protože valach už je jako malinko vyřízený, že jo? A tak. Takhle jsem to nemyslela. No tak to je. No jo, tak... Tak on je teda vyřízený teďka ten kůň, no trošičku, no. Takhle, no. Já jsem se lek, o kom mluvíte, ale... A vy jako jezdíte na koni? Jezdím. Jo. Ráda. A kde? Kousíček za Prahou, na jednom statku. A jako několikrát týdně? To ne, nemám na to tolik času, ale tak dvakrát do měsíce se tam dostanu. Já se ještě střídám s jednou kamarádkou, která je velice dobrá jeskyně a... Tak, aby nevyšel z tréninku, tak se ho střídáme. A jsou taky velice dobré, jako. Jo, taky jezdíte. Tak vy máte asi filmovou průpravu, že jo? Ne, já mám jako jezdeckou průpravu. A jezdil jste hlavně ve filmu, ne? Nebo v opravdu jezdíte? Ne, opravdu jsem jezdil. No, teď jsem si dal přestávku, ale rád bych to oživil. A máte koně? Nemám právě. Já jsem myslel, když vy máte koně, že bychom si spolu mohli zarajtovat, jako. Že bych vám ho půjčila třeba. Můžeme jít oba. Na jednom. No. To vás naučím hned. Si vás dám před sebe a... No, tak to bude koukat ten můj Bobo. Bobo? Bobo. To je kůň, nebo tak říkáte? Ne, fakt se tak jmenuje. Ten kůň? No. No ten kůň, až němu vidíte, uvidíte, co to s ním udělá. A oni zíhnou, když mě vidějí. Jo? No. Oni vidějí, že přišel někdo od koní, jako. Aha, to cítěj. Poznaj. A klisny, ty jsou úplně vedle. Honza. No,
Ne, tak ale to je krásný sport a nejlepší je, když se dělá tak rekreačně, jak je to ideální. Jo, jo, já ho mám na takovou jako relaxaci, na výšku, prostě ven, na žádný parkoury ne, na žádný sport, to ne. Ne, ale třeba kdybyste přibrala 3 kila, tak co by se stalo? Nic. Nic? Nic. Mně už nic. Tak si dejte ještě. No já se dám. No ne, oni... Vy se ani nerozdělíte tady s okolníma. No já nebudu dělat ze sebe Ježíška, když to je takový gesto. Radši ať má velkou radost jeden, než hodně lidí malinkou, že jo. By dostali akorát chuť a já už pak bych neměl co jim dát. Ale aby je to nedráždilo, já to schovám, no. Ne, ale on vás nepřeměřuje nikdo nebo něco takového se tam neděje? Už moc ne. Já ty přihlídky chodím výjimečně, včera jsem teda shodou okolností jednu měla. A co to bylo? Přihlídka tady v jedné naší známé tvůrkyně, tak to bylo moc hezký. Jako šaty její? Šaty, její návrhy? Její návrhy, přesně tak, tak to bylo velkolepý, skoro jsem se natáhla. To bylo vtipný, protože byly šíleně dlouhý a tak jako docela těžko se nosili. Ale tak mě už je 30, já už se nepotřebuji poměřovat, přeměřovat, rozumíte, já už nechodím tolik přehlídky jako ty začínající holky, takže mě mají klienti rádi takovou, jaká jsem. A ještě mě řekněte, Taťána Gregor Brzobohatá, to jsem studoval, to Gregor je vlastně taky, protože brzo bohatý a brzo bohatá je problém venku, že jo? No tak je to hlavně přání mého muže, který se chtěl předat všechny příjmení po mamince i po otci, takže ano. Proto Gregor brzo bohatý, brzo bohatá. No a tak je to jistá výhoda, že to Gregor je takový srozumitelnější pro zahraničí, samozřejmě, no. Já mám to Kraus a to je stačí. To je taky dobrý, no a to je ale dobrý zase tady, Kraus to jako nevysloví moc třeba v Americe nebo tak, ne? Kraus? No. To je ohromný železář v New Yorku, to jste neviděla? Kraus. Asi největší železář v New Yorku je Kraus, no. Kraus. Kraus, no. A ještě je to jako Kraus. Ne, Kraus není problém. To je mezinárodní jméno. Ale to Gregory asi jednoduší a brzo bohatá zase. Ještě byla možnost to přeložit do angličtiny. Soon rich. No, a to zní dobře. Taťána Soon Rich by bylo dobrý. To by bylo dobrý. Co? No tak já... Zvažte to, že byste dala Taťána Gregor brzo bohatá Soon Rich. Podívejte se, já už jméno měnit nebudu snad někdy, doufám. A vy jste křtěná? Jsem křtěná, ano. A co máte jako křestní? No, asi Květa. Takže Taťána Květa Gregor brzo bohatá Soon Rich. Fantastický. A šlechtický rod ještě k tomu by to chtělo. To není potřeba, ale ta dílka ukazuje, že jako to je historie. A venku na to dají. No jo. Daj, a u modelky by to bylo... Takový. Oni by přemýšleli, proč máte tak dlouhý jméno. Hmm. Byste řekla jméno jako nohy, bytomče. To je slogan. To je slogan. Na to nepřišel? Já jo. Já bych vám mohl dělat takový agenta, to byste nechtěla v Česku? No, tak... Hele, uvidíme, jak jezdí na tom koni a pak se nějak, když tak... Takhle, já nechci moc, jako korektní standardní agenturu. No. Jo, takže 50%, 50-50. Proč ne, tu bíráte? To se pak domluvíme, no, uvidíme podle výsledků. Jo? No, k to ještě zvážím. Podle vašich výsledků. Čili tu kytku, ten dort a to víno už bych dal do nákladu. Taťána Gregor Brzobohatá!